symboliku toho, proč naši reportážní cestu Prahou začínáme zrovna tady pod sochou našeho prvního prezidenta, vysvětlovat určitě nemusí. Teď je sobota, krátce před poledem, většina už má odvoleno, no a zbývá teď jediné. Čekat na volební výsledky. A právě to čekání chceme v našem dokumentu zachytit. Jak jsme se dívali kolem sebe, tak někteří čekají pochopitelně na středí, někteří také prej stále ještě zvykem s nezájmem, no a někteří se stejně pochopitelnou nervozitou. Ta atmosféra je jedinečná, neopakovatelná, protože zase po dlouhé době nová. A to vám chceme ukázat. Tak v základní škole na Norbertově tady ve Střešovicích jsme si počkali, až odvolí manželé Gabalovi. Je odvoleno. Co teď? Budete nervózní? No, já myslím, že ta hlavní nervozita je za námi, takže samozřejmě budeme čekat na výsledky, ale doufám, že se nedočkáme žádných velkých. Vy jste měl na starosti volební kampaň občanského odbora. Vzpomenete si na nějaký okamžik, který byste chtěl, aby se ještě rozhodnul? Těch okamžiků byla samozřejmě celá řada. Vzpomenuji alespoň jeden, pak to byl 17. května. Kdyby bylo půlroční výročí 18. listopadu a atmosféra na Václavském náměstí. Nebylo to to samé, co listopadu, byla nepoměrně uvolněnější, ale svobodné volby jsou takřka pro všechny z nás novinkou. Pro vás určitě bylo novinkou i vedení volební kampaně. Jak jste k tomu přistupovali? Já si myslím, jako ke všemu, co se od 18. listopadu dělo, prostě jsem se snažil plavat. Vy jste jim mám pocit původní povolání sociolog? Jak to vidíte dál? Řekl bych, že to bude období, které nebude jednoduché, a v tomto smyslu volby měly rozhodnout o tom, kdo dostane politický a demokratický mandát k tomu, aby Československo provedlo tím složitým obdobím přechodu mezi totalitním režimem a demokratickou společností s tržním hospodářstvím. To nebude jednoduché a myslím si, že budeme velice silně záviset právě na činnosti parlamentu. No, já jsem několikrát volil, ale jako tak většinou jsem měl tu obálku, obálka zapadla do kamery, nemám tušení. Teďko to bylo prostě přesně. Jestli jsem sympatie mezi občanský fórum a jeden vlastně dal panu Popasu, že mě připadá jako inteligentní člověk. Nepřipadá vám absurdní, že v 52. jdete poprvé svobodně volit? Tak absurdita to je, ale myslím si, že jako život je sama absurdita, ale jsem rád, že konečně jsem se dožil toho, že ať jsem volil nebo nevolil, nebo škrtal, neškrtal, že jsem se mohl projevit. S jakými pocity čekáte na výsledky voleb? No, já myslím, že dobrý, že to určitě dopadne dobře, no, jak to vyhrává, jako ať to dobře, a když to pro vás dopadne dobře, co si o tom slibujete? Jakože to tady bude lepší, trochu jako podobně jako na západě, že to už jako teď začíná být dobrý, že to bude dobrý. Můžeme zrovna ty volby v 46. a volby v 90. No tak popravdě řečeno, co to dá trošku si vědět. 46. je rok, to bylo pohledce. A to byla situace jiná v tom, že jsme se zbavili německé okupace a nadšení lidů právě jak to usměřovalo. A pak mě to, že komunistická strana tenkrát byla vedoucí sílou v tom, že vlastně ukazovala, jak se ta situace nebude dneska sklamá, nejaký. No a já bych jenom vedel, přidělejte. To, že zvítězil občanské formy, k tomu gratuluji, věřím, že jsou tam lidi dobré, ale i méně dobře. A já to říkám jako komunista. Dorazili jsme na Staroměstské náměstí, je krátce před 16. hodinou a 30. minutou. 16 hodin a 30 minut, tady začne ten velice slavnostní koncert Mávla pod taktovkou Rafaela Kubelíka.